Ty jsi tu nová? Počkej, co to dělá? Ahoj, Tojčiko. Jak je? Ahoj, Tojbony. Jo, ujde to. Máš tady strach ze Springtrapa? No, abych byla upřímná, tak trošku jo. Proč se koukáš, čice, na zadek? Co? Ne, jsem se jen podíval. Freddy, mě to tajit nemusíš. Prostě se ti Čika líbí. Všiml jsem si toho už dříve. No, trošku se mi líbí. Ale já se jí nelíbím. Neboj se, pomůžu ti. A to jak? Uvidíš. Proč se tak divně díváš na Tojbonyho? Jednou jsem si povídal s Tojbonym. Pak řekl, že něco zná od modrého šílence. A to mě zarazilo. Mám pocit, že nám Tojbony něco tají. Pak si s ním promluvím. Mně Tojbony přijde v poho. Takže už o tom se papet ví? Jo. Teď už nám jen ukáž budoucnost. Co jsi viděl? No, pokud vše půjde jak má, tak by to mohlo vyjít. Super. No, aspoň že tě tu mám. Bez tebe bych byl ztracený. Tojbony, musíme si promluvit. Doufám, že to je něco důležitého. Papete? Když jsme se jednou povídali, zmínil jsem modrého šílence. Kdo je to? Modrý šílenc nám už několikrát pomohl. Nebýt něho, tak tu nejsme. To modrý šílenc nás zachránil z Freddy Fazbear Pizza 1. Má i svoji tajnou základnu. Když jsem zmizel ve Freddy Fazbear Pizza 1, tak jsem byl celou dobu v té tajné základně. Modrý šílenc mi řekl, že jsem z vás jediný výjimečný. Potom jsem ho potkal ve Freddy Fazbear Pizza 2. To on přece zachránil Freddyho. Počkej, to byl ale Blue Guy. Ano, ale později si Blue Guy změnil jméno na Modrý šílenec. Takže, Modrý šílenec je náš zachránce? Dalo by se to tak říct. No, nevím jak vy, ale mě to dává smysl. Proč jsi nám to nikdy neřekl, Tojbony? Bál jsem se, že mi neuvěříte. To by nám zatím stačilo. Můžeš jít. Nikdy by mě nenapadlo, že toho tolik Tojbony tajil. To mě taky ne. Schovej se za mě. Springtrape! Už je konec, Springtrape. Ty zautočíš příště. Za 2 minuty? Myslíš, že se znovu nachystám? Jednou vás stejně dostanu. A víš, co teď udělám? Teď tě zabiju. Ne. Foxy, jsi v pořádku? Celkem jo. Děláte si srandu? Kolik toho ještě všichni tajte? Nejdřív modrý šílenc a teď Kondrom? Přátelé se mají se všem svěřovat. Kdo bude další? Bonnie? Hele. Buď rád, že už to teď víme. Tohle je ale důležité. Musíme to říct ostatním. Papete, pokuš se opravit Foxyho. Co se mu stalo? Springtrap mu ublížil. OK, podívám se na to. Hej, všichni animatronici. Přišli jsme na zajímavé novinky. Bylo by dobré, kdybyste o nich věděli. Jaký novinky? Řeknu vám o nich. Dost! Tohle už se pak nedá vydržet!
Udělám něco, co jsem měl udělat už dávno! Sid Puppete, předpověděl jsem budoucnost. Dnes nadešel ten čas. Víš, co máš udělat? Ano, vím. Hej! Zabil jsi už ty animatroniky? Baby, já... Snažil jsem se, ale vždy mi utekli. Ale chytil jsem Bangle. Fakt? A proč jsem ji u tebe neviděla? Víš, co jsem ti říkal? Když zabiješ ty animatroniky, nechám tě být. Pokud však ne, tak se nebudeš mít dobře. Takže pokud nechceš skončit špatně, tak všechny zabij! Uplach? Příště musíš být opatrnější. Poplach? Netušil jsem, že to je alarm. Něco se muselo stát. Každopádně skrnutí novinky je, že... Co to bylo za ránu? Znělo to odsad do téhle budovy. Co se to děje? Satma Pet. Proč jsi spustil alarm? Víš, Springtrape, uvědomil jsem si, že jsem udělal velkou chybu. Nikdy jsem neměl animatroniky zradit. Co to meleš? A kde je Mangle? Všechno tu začíná hořet. Golden Freddy, co budem dělat? Informujte všechny animatroniky. To je asi Sid Puppet. Takže to ty spustil Puppeta a Mangle. Ty zrádče! Takže všechno je to tvoje vina! Co to bylo za zrán? Co? Ne! Východ je zablokovaný! Ale já se odsud dostanu. Mýlí se, Springtrape. Nedovolím, abys animatronikům ublížil. Už jsem udělal dost chyb. Ale tentokrát chybu neudělám, jelikož tě zastavím! Ty tak. Kde jsi vzal tolik síly? Tohle jsem se naučil od Puppeta. Jsem stále silnější. Zemřít! Ale ne! Budova se rozpadá! Musím se odtud dostat! Už jsme tu všichni! Co teď? Najednou. Zdá se, že jsme utekli. Ještě ne! Ztratila se Gigi! Já se po ní podívám. Ale dělej! Gigi, ozvi se! Tady! Pomoc mi! Utíkej napřed! Ty už tak lehce neunikneš! Pomocte mu! Uvěznili mě tu! Baby, pomoc mi. Pomohla by, kdyby jsi byl na svou dcerušku opatrnější. Dceruško moje, jsi to ty? Ubohem, otče. Splnil jsem svůj úkol. To bude velká exploze. Ne!
tu všichni? Ano. Počkat, kde je Sad Puppet? Už asi vím. Je OK. Tohle jsem po něm našla. Ale vždyť to je jeho. Zřejmě zůstal v té budově. A měl proto dobrý důvod. Ha! Má co si zasloužil. Stejně nás zradil. I když nás zradil, byl to můj kamarád. Tohle si nezasloužil. Ale nejvíce, čeho lituji, je to, že jsem mu neřekl, že mu odpouštím. To bude dobrý. Nějak mě bolí hlava. Mě taky. Je mi zlé. Co se to děje? Co se vám stalo? Vítej, Toybony. Ve své hlavě. Nech mě ti říct, Toybony, můj smutný příběh.